Vůbec chce změnu územního plánu kvůli kasárnám. Buduje se propojení školních budov a schvaluje rozpočet. Workshop Shift X bilancoval dvouletou činnost. Hezký den, vítám vás u nových zpráv Televize Západ. Města, která před rokem 89 měla ve svém území vojenská zařízení, se v některých případech potýkají s opuštěnými areály dodnes. Jedním z příkladů je Velká hledcebe na mariánsko lázeňsku Obec Velká hledcebe má tři katastry, tím největším je Klimentov. A zde dříve byly velké kasárny, ve kterých sloužilo až 2,5 tisíce vojáků. Dnes je areál naopak velkou zátěží pro obecní kasu. Své majitele nebo nájemce získala jen malá část celého areálu. Využito je okolo pěti hektarů. Část toho objektu byla v minulosti převedena na Klimentovskou akciovou společnost. Tam se v současné době daří využít ten objekt a už tak 80% je prodán podnikatelům pro využití k účelům podnikání zbývajících zhruba 50 hektarů je objekt, který tam chátrá od roku zhruba 2004. A v letošním roce obec podala žádost na změnu územního plánu na využití této lokality. Diskutovat se bude o účelu, kterému by mělo území sloužit, buď jako zóna pro podnikání, bydlení nebo jejich kombinace. Obec musí areál na své náklady střežit proti nenechavým rukám. I proto se snaží o jeho prodej. Byl tady před zhruba rokem zájemce z Anglie, který nabídl, dneska už to můžu říct, prostě částku 230 milionů. S tímto zájemcem bylo v říjnu loňského roku jednáno, objekt si prohlédl, sliboval, že prostě On bude dál s obcí komunikovat. Na přelomu roku 2013-2014 komunikace byla ukončena a na výzvy už tento zájemce nereagoval. Obec tato snaha o využití areálu nestála podle starosty žádné náklady, jen zdržela řešení. Luby na Chebsku mají po volbách novou starostku. V současné době se schvaluje rozpočet na příští rok a město aktualizuje svůj rozvojový plán. Do voleb města Luby se přihlásilo šest stran, združení a hnutí. Volilo se do devítičleného zastupitelstva. Já myslím, že tentokrát to bylo v klidu a téměř jednoznačná byla volba i řešení, jakým způsobem bude zastupitelstvo fungovat. Koaliční smlouva uzavřena není. Tak jako v menších městech se má za to, že půjde o řešení praktických problémů a politická linie do toho tolik zasahovat nebude. Vítězná strana, která ve volbách měla většinu hlasů, je KDU ČSL, která získala tři hlasy nebo tři mandáty. A pak je to strana Starostové a nezávislí, kde, za kterou vystupuji i já, a ty měli dva, nebo z dva zvolení zastupitelé jsou z, této, z tohoto združení. A pak vlastně po jednom členovi má TOP 09, Luby jiným pohledem, ČSSD a KSČM. Nové vedení města má sestavený rozpočet, který zastupitelé posuzovali tento týden. V něm mají i některé větší projekty, které by s dotacemi z regionálního operačního programu rádi uskutečnili. Je to akce, která je rozdělená do dvou etap. První etapa by se realizovala i pokud nebudeme, nedostaneme ty dotace a druhá etapa by se realizovala pouze s tou dotací. Jedná se o úpravu parku tady v Lubech a propojení škol s chodištěm. Je to především zlepšení bezpečnosti přesunu dětí ze školy do školní jídelny, protože dosavadní cesta je podél silnice, která je dost rušná a tady to řešení by vlastně zamizelo chození těch dětí po silnici, ale prošly by jenom parkem a dostali by se do školní jídelny. Pokud město dotaci získá, má v plánu zrekonstruovat zdejší zdravotnické středisko. Každá ze dvou etap má předpokládané náklady do 5 milionů korun. Jako nejdůležitější se jeví vybudování bezbariérového přístupu pomocí boční přístavby s výtahem. V říjnu zde navíc proběhlo slavnostní otevření výjezdové základny zdravotnické záchranné služby Karlovarského kraje. Problematika dotací regionálních značek i spolupráce Infocenter byly některé z témat závěrečného setkání projektu Shift X na Sokolovsku. Osm přednášejících seznámilo s výsledky představitele měst, obcí a regionálních institucí. Workshop u příležitosti ukončení projektu Shift X a seznámení s výsledky činností MAS v Sokolovsko za období 2007 až 2013 se konal ve středu 3. prosince v multifunkčním centru Březová u Sokolova. Zhodnoceno bylo dvouleté působení spolupráce i průběh projektu. Jeho hlavním partnerem byl mikroregion Sokol východ na Sokolovsku. A dneska během workshopu jsme měli prezentovat veškeré výstupy a dění aktivitě, co se v tom během projektu vlastně udály. Tak na dnešní akci byly pozvání zejména pánové starostové z obcí Sokolovska. Dále to byli také partneři, kteří s náma během projektu spolupracovali, jako například Muzeum v Sokolově. Jednotícím tématem celého workshopu bylo využití průmyslového dědictví regionu a jeho turisticky zajímavých lokalit, jakou je například národní kulturní památka důl Jeroním. Zde byly nedávno objeveny nové chodby a příspěvek ředitele muzea, který o tom referoval, si vysloužil velkou pozornost přítomných. Kromě toho byly připraveny i praktické rady pro následující dotační období. V podstatě je to dokument, podle kterého se místní ační skupiny, ale nejenom té, ale i třeba obce, podnikatele, neziskovky budou v příštích 6-7 letech řídit a budou pro ně takým odrazovým můstkem na to, jakým aktivitám by se mohly věnovat, aby pro ně byly i v podstatě řešitelné prostřednictvím dotací. Velkým problémem je čím dál složitější administrace projektů. Zvláště pro malé subjekty je často nepřekonatelnou překážkou už jen správné vyplnění žádosti. A zjednodušení zatím podle zúčastněných je v nedohlednu. Určitě i pro nás, do se v té a, problematice pohybujeme už roky, tak neustále narážíme na nové věci, stále jsou tam, a, je tam více podmínek, více různých restrikcí, které se musí sledovat, a, stále více jakoby, a, ze složitování těch jednoduchých záležitostí a porovnání třeba se zahraničím s Německem, určitě u nás je to podstatně složitější, podstatně více sledované, více kontrolované a více byrokratizované. Na nové období se připravují priority a je možné, že z nich vypadnou některé, zvláště pro nejmenší obce klíčové příležitosti. Obce opravdu budou mít problém, ty své hlavní problémy, jako jsou místní komunikace, jako jsou čističky, jako je zateplení vlastních budov, jako je obnova kulturních domů, určitě problematická. A tyto obce, ty, které byly na území místních ačí skupin, byly zvyklé, že si na ně dosahly, na tyto, na tyto projekty právě díky místním ačím skupinám a přes nás se obávám, že do budoucna už tuto nebude příliš podporované. Obce tak budou muset při opravách svých drobných památek sáhnout do obecní kasy nebo zkusit fondy, ať už státní nebo krajské. Celodenní workshop byl zakončen exkurzí do Sokolovské chemičky a sklárny v Novém sedle. Velmi silný mandát potvrdil staronový starosta města Plesná na Chebsku. Ve volbách získal ještě větší podporu než v roce 2010. Město Plesná má přes 2000 obyvatel. Ti v komunálních volbách preferovali dosavadní vedení města v čele se starostou Petrem Šalerem. Ten se tak může spolehnout na velkou podporu. Z devíti zastupitelstva moje, moje, politické uskupení má sedm mandátů, ale i stejně ty zbývající dva jsou staří zastupitelé, kteří, který vlastně chtějí pracovat pro to město, takže není žádný problém. Zároveň si uvědomuje odpovědnost za případné chyby a své dveře na úřadě obyvatelům určitě nezavře. Ten mandát je velmi silný, ale myslím si, že ty lidi mě tady znají, takže ví, že s každým komuniku, takže kdykoliv jsou moje dveře otevřené. A i v tom zastupitelstvu vlastně místo starosta zůstává tak, jak to bylo i v tom minulém volebním období. Jednomyslně byl zvolen jak starosta, tak i jeho místostarosta Václav Mleziva. Na vedení města čekají důležité úkoly, se kterými se budou muset popasovat. Například sanace obří budovy v centru města, kde bývala Tosta. Už v minulém volebním období se snažili získat dotaci, ale nakonec od žádosti upustili. Původně očekávaná kontaminace totiž nebyla zjištěna, takže od plánu na získání dotace z programu životní prostředí ustoupili. V současné době připravujeme do jiného programu na programovací období 2014-2020 a tam doufám, budeme úspěšní. Větší část budovy bude muset být stržena a projekt by měl navázat na krajskou akci, při které má vzniknout přeložka silnice Plesná Bad Brambach. Mezi velké investice je zahrnuto také kulturní centrum. To vzniká v bývalém kulturním středisku v dolní části Plesné na náměstí. Kde už vzniklo vlastně z podpory cíle 3 infocentrum a v současné době se buduje místo kinosálu společenský sál a v budoucnu by to mělo všechno působit pro obec jako kulturní centrum. Akce si vyžádá okolo 10 milionů. V následujících dvou letech ten rozpočet máme napjatý už s těma investicemi, které tady proběhly v minulém volebním období, což bylo nejdůležitější zateplení základní školy a tam si myslím, že ještě nás během dvou let čeká splátka nějakých investic, které jsme si půjčili, ale pak se, si myslím, že už ten rozpočet budeme stavět tak, aby se investovalo jak do infrastruktury, tak i do toho rozvoje toho společenského života tady občanů. V následující reportáži máme pro vás připravenou hádanku. Pokud jste odborníci na zkratky, zbystřete pozornost. Možná se vám to již stalo. Narazíte na zkratku a nevíte, co si pod ní představit. Tak třeba KHKKK. Víte, co znamená? Taková úžasná zkrátka KHKKK. Znamená to Krajská hospodářská komora Karlovského kraje. A představit si pod ní může organizaci, která se stará o podnikatele, to znamená své členy v Karlovském kraji, ale nejenom o ně. Krajská hospodářská komora udržuje vztahy nejen s podnikatelskou sférou, ale mají i sociální partnery ve veřejné správě nebo mezi neziskovkami. A co pro ně mohou udělat? Například sehnat peníze. Peníze schánět, úplně bych to takhle netvrdil. Prostě jsme jakési poradenské místo, znamená, dokážeme vám poradit. A vždycky říkám, pokud máte nápad nebo problém, přijďte za námi, my, my vám ho vyřešíme. znamená, i ty peníze v tom, v tom můžou být, třeba co se týká dotačního poradenství a podobně. Teď nějakým způsobem budeme zakládat Centrum mezinárodního obchodu zase pro vývozce, takže to je další služba. Chceme se více věnovat třeba příštím roce personalistům, takže klub personalistů. Chce založit, ale chceme jít i do takových jako věcí, aktivit typu, že chceme zakládat například, nebo pomáhat zakládat podnikání, aby více lidé podnikali v kraji, aby by byli více podnikaví, znamená chceme i podněcovat tyto aktivity. Karlovarský kraj je v důležitých parametrech na chvostu v republice, ale v hospodářské komoře ví své. Hospodářsky jsme na tom velmi špatně, jako, aspoň podle ukazatelů. Jo. Na druhou stranu šedá ekonomika tady, práce v Německu, ono to zase hraje taky svoji roli, jo. my na tom nejsme až tak úplně zlé, si myslím. Hospodářská komora zastupuje necelé tři stovky členů, od nejmenších živnostníků až po největší firmy v regionu. Jedno mají společné, scháňka po kvalifikované pracovní síle je enormní hlad na trhu práce po technicky nebo řemesně vzdělaných lidech je obrovský, znamená, my už dneska i chodíme na základní školy a snažíme se vytvářet třeba projekty, aktivity na podporu technického vzdělávání. Aktivit má hospodářská komora nepřeberné množství. Možná i právě pro vás. Najdete ji na náměstí krále Jiřího 33 v Chebu. Už víte, co znamená zkrátka KHKKK? A to byla poslední informace dnešního vysílání. Nové zprávy pro vás budou připraveny v pondělí 15. prosince.